Zdravím všechny diváky 13. netradičního divadelního festivalu Čtrnáctky. Dnes je 11. května, do festivalu zbývá 10 dní a my se nacházíme v klubovně v Novomlýnské, kde zkouší divadelní soubor Uši X. Jak jste přišli na téma školství a konkrétně čerpáte nějak z vlastní zkušenosti? No, já myslím, že jsme chtěli, aby se tam objevily nějaký prvky, který jsme se nějak dohodli, že chceme, aby tam byly. A to téma podle mě vyplnulo tak nějak samo z toho, dejme tomu. No, no, přišlo mi dobrý jako se snažit reflektovat celou tu jako dráhu v tom školním systému, když máme prostě taky děti napříč jakoby od první do nějaký devátý třídy, prostě všude, tak aby si to jako postupně všichni mohli jako vyzkoušet zahrát něco, co třeba jim je trochu blízký. Ono se to samozřejmě naučí pak líp, když to prostředí třeba trochu znají. No. Tak to bylo jako první. No a pak takové ten, jako ta hlavní postava trochu jako takového toho mouly, co tam úplně nezapadá. To myslím, že jsme čerpali z různých jiných zase klasických zdrojů, deníkových a tak podobně. A máte pocit, že problém je spíš na straně Čeňka a jemu podobných rušičů? A nebo naopak na straně vzdělávacího systému, kterému takový Čeňkové nejsou moc pochuti? Já si myslím, že až uvidíte jako to divadlo, tak si myslím, že trošku jako zjistíte, že to směřuje jinam než jako ten vzdělávací systém, to si myslím, že je trošku jako jiná debata než to, co se pak reálně děje v tom divadle. Jakože je pravda, že prochází různýma jako částma toho vzdělávání, ale myslím si, že to rozhodně není tak dramaticky, pedagogicky zaměřený. Jako základní to je to, že on jako nezapadá spíš do těch kolektivů, než přímo jako nutně do toho vzdělávacího systému. Tam se jako může nad tím zamyslet, jestli jako teda to, jak ty kolektivy fungují v tom systému, jako ho nutí k tomu, že jako nevím, nemá kamarády nebo něco takového, ale v tom divadle se to zas až tak hluboce neřeší. Co by podle vás bylo řešením situace? Kdybyste mohli něco ve školství změnit, tak co by to bylo? Změnil bych automaty na chodbách. Měly by obsahovat hlavně bagety a méně sladkosti. Nice. To myslím, že vyřeší všechno. Svačinky jsou nejdůležitější. No tak to zní skvěle. To je poměrně jednoduché řešení problému ve školství. Děkuju za rozhovor. Uklidněte se prosím, je tady hrozný hluk. Útok! Alexi, neútoč, věnuj se prosím svojí svačince. Cecílie, ty si běž umýt bradu, máš jí celou od kaká. Ale já jsem ještě nedojedla, to není fér. Ach jo, dneska je to s vámi ale nadělení. Co se to děje tamhle v koutku? Čeňku, co to má? No tak, když si ten svůj desert tak vychvaluješ, tak tam Čeňku ukáž, jak si ho vychutná. A snažím se tady spořádat vrtulku na tyčce. Druhý týden ve školce je teda dost jiný, než jsem si představoval. A vy jste asi ještě zmatenější než já. A přitom to začínalo úplně nevinně. Šel jsem s mámou a moc jsem se těšil. No tak, svačinu máš, přezůvky taky, tak se užij první den ve školce. Ale mami, co když se s ostatníma dětma nebudu kamarádit? Ale Čeňku, vždyť mi vždycky vyprávíš ty své vtipné příběhy. S těma určitě někoho zaujmeš. No a pokud ne, jsem si jistá, že najdete něco jiného, kvůli čemu se kamarádit. Tak jo, tak ahoj. Ahoj. A jak to tedy s Čeňkem dopadne, zjistíte v divadle Komedie v neděli 22. května v 15 hodin.